Já děkuji za exkurzi po racionálních úpravách výživného v zahraničí. Myslím si, že to téma racionální úpravy něčeho v zahraničí a iracionální přístup českých orgánů u nás tady doma se nám tady bude objevovat i v dalších tématech. To další téma je střídavá péče, to je také citlivé, kontroverzní téma a přehled o střídavé péči nám přednese pan inženýr Aleš Mičulka. Dobrý den, dámy a pánové, milí hosté. Byl jsem požádán osloven organizátory tohoto semináře, abych vystoupil k uvedenému tématu. Nepasuji se na odborníka, nicméně nějakou dobu pracuji s otci, kteří se vracejí na naši organizaci otců. Navazuji na předcházející zkušenosti svých bývalých kolegů a rád bych vám shrnul naše poznatky. Pro většinu z vás to asi nebude nic nového. Pokud někdo bude překvapen obsahem sdělení, chci vás ujistit, že to všechno vychází z reálných situací a skutečností a je to bohužel samotná pravda. Kolega označil toto téma za kontroverzní. Bohužel pro naši společnost kontroverzní je. Ovšem ne tak pro ostatní státy Evropy a Ameriky. Když porovnáme jejich současný výchozí stav, tam tento institut rozvodového uspořádání o péči o děti po rozvodu rodičů je běžný. Už několik let, několik desetiletí. Tyto státy díky své politické reprezentaci a uvědomění lidí volí tento model, tento způsob a nevyrábí takové nevratné škody, které se dějí u nás. Jaká byla situace v našem státě v minulém režimu? Děti po rozvodu rodičů byly prakticky výlučně svěřovány do péče matek, ojediněle docházelo ke svěření do péče otců, skutečně pouze v případech nějakých patologických jevů, pokud nebyli ani oba dva rodiče, nebo způsobili, děti byly svěřovány i do výchovy prarodičů, příbuzných, eventuálně do ústavní výchovy. V 90. letech došlo ke změně zákona a možnost střídavé péče se objevila i v našem právním řádu. Otcové i organizace tuto změnu vítali a jaký je současný stav? Máme několik let tento institut v našem právním řádu. Děti jsou nadále prakticky výlučně svěřovány po rozvodu rodičů do péče matek. Asi 92%, 5% jsou děti svěřovány do výlučné péče otci a jenom asi necelá 3% do výlučné péče, do střídavé výchovy obou rodičů. Vidíte, tento institut je využíván úplně nejméně. Osobně se domnívám, že i ta 3% jsou kolikrát odrazem rozumné a vstřícné domluvy obou rodičů, kterou soud nakonec schválí. Ty případy, kdy si střídavou péči vybojoval, vysoudil jeden rodič přes nevůli toho druhého, můžeme spočítat na prostě jedné roky, eventuálně jsou to skutečně desítky. A pokud už se jim to povede, tak je to skutečně běh na dlouhou trať, trvá to půl roku, několik let. Novela zákona o rodině se tedy dotkla nejenom těch rodičů, ale i několika státních orgánů, které vystupovaly v ingerenci do rodinných vztahů předtím a pokračovaly i nyní. Kromě těch rodičů jsou to orgány péče ochranu OSPODy, tzv. OSPODy, potom je to samozřejmě justice, nově se tam objevila podle mého názoru skupina psychologů, zůstala tam skupina státního zastupitelství a policie. Jak reagovali rodiče na tu možnost? Zpravidla tátové ji široce přivítali, chtěli se podílet rovnoměrným časem na výchově svých vlastních dětí. Matky se cítily logicky ohrožené. Dosavadní praktikovaný model výlučná péče po rozvodu rodičů tím byl ohrožen. Byla tím ohrožena jejich možnost ovlivňování dětí, možné ztráty páchy až vydírání na toho otce, možná neúměrná obava ze ztráty ekonomických jistot.
Logicky tedy matky, kromě asi těch 3%, tento nový institut moc nevítají, nepodporují, brání se mu. Je třeba říci, že ne všichni tátové o to od začátku stojí. Jeden průzkum ukázal, že skutečný zájem by byl asi tak 50%. Ta druhá polovina nemůžeme jednoznačně říci, jestli opravdu nemají zájem, ale už byli informováni a věděli, s jakými obtížemi a problémy by se potýkali při prosazování a získání tohoto modelu péče o své děti po rozvodu rodičů. I z těch 50% jenom tedy část otců požádá soud o střídavou výchovu, protože tátové zpravidla uznávají právo matky na výchovu dítěte, nežádají přednostně výlučnou péči a teprve až v případě, že by soud se nepřiklonil k tomuto návrhu, tak jako druhou variantu upřednostňují a žádají až tehdy výlučnou péči svoji. Jak s tím byla dotčena justice? Do té doby to měla jednoduché, podle zavedeného modelu dítě přišlo matce, standardně vyměřila alimenty, práce byla povinná, byla pro všechny, takže k neplacení alimentů docházelo za minulého režimu opravdu výjimečně. Pokud se tak stalo, nebylo nic našího, než dát srážku na plat, děti byly zajištěny. Nyní justice musí řešit žádosti druhého rodiče o novou formu péče. Justice na to nebyla připravená, není to schopná. Když jste se setkal s výstupy české justice, tak jistě nemáte žádné přehnané mínění. Pokud jste se setkali s výstupy obzvláště české opatrovnické justice, tak jste asi ztratili poslední zbytky iluzí. Nekompetentnost, zkostnatělost, neznalost judikátu, neznalost zákona. Prosím vás, dobrý neměl znát zákony, než soudíci. Nebudu tady opakovat perly, které se objevují v rozsudcích. Ty najdete úplně jinde. Ale faktem je, že rozsudky jsou čtené, matka nesouhlasí se střídavou péčí. Dítě je příliš malé, 3leté dítě. Takže po dlouhých bojích se dopracováme ve judikátu Nejvyššího soudu, kde se konstatuje, že nesouhlas matky se střídavou výchovou není důvodem k jejímu zamítnutí a že 3leté dítě opravdu už není malé, aby se potom v 6 letech nemohlo říct, dítě už je příliš velké a zvyklo si na výlučnou péči, zavedené poměry nemůžeme měnit. Smutnou vizitkou je, že spoustu otců se uspělo se svými stížnostmi proti postupu české justice až ve Štrasburku. Je to příslovečná špička ledovce, tyto úspěšné stížnosti. A jak se k ním zachovala česká justice? Pasivní, arrogantní, státnické mlčení. Co neumíme řešit, mlčíme, neděláme nic. Opravdu tyto rozsudky jsou obzvláště pro ty táty bezcenné ani ne za cenu toho papíru. Mimochodem, rozsudky o kontaktech s dětmi, které nejsou plněny, tak je to asi jediná škála rozsudků, na jejíž vymáhání česká justice programově kašle a rezignuje. Je to smutné zjištění. Zmínil jsem další skupinu dotčenou tou změnou novela zákona o rodině, že jsou psychologové. Najednou se jim objevil doslova zlatý důl možnosti vypracovávání psychologických posudků, které jim alibistická justice programově cíleně zadává a vzhledem k té frekvenci a cenám se vkrádá podezření, že zde dochází doslova ke zločinnému spolčení, protože rozsudky tyto kolikrát nepodložené posudky akceptují a likvidují svými závěry kontakt druhého rodiče se svými dětmi. Setkáváme se mnohdy s termínem zájem dítěte, který je i pochopitelně v zákoně. Já vám neřeknu svoji definici zájem dítěte, ale rozhodně vám řeknu, co si myslím, že v zájmu dítěte není. V zájmu žádného dítěte není, aby jeho kontakt s vlastním rodičem byl redukován na 3 hodiny měsíčně.
ani na jeden víkend měsíčně, ani na takzvaný rozšířený styk, kdy je tam ještě jeden den v týdnu navíc. 3 hodiny měsíčně má podle českých zákonů, pokud by se dodržovali nárok na kontakt se svými nejbližšími, vězněná osoba. Plzeňská justice vám dá do rozsudku 3 hodiny měsíčně. Bývalá předsedkyně soudu v Kolíně, paní Kanturková, apeluje na matky, aby půjčovali své děti těm rozvedeným tatínkům a dodržovali rozsudky. Soudkyně. Jaká je cesta ke změně? Jedině skrz změnu zákona. Setkali jsme se v tomto volebním období s pozitivní Staňkovou novelou, která chtěla zúžit bez přehledu zvůli našich soudců. Bohužel jste se asi setkali s tím, že česká justice je naprosto nezávislá i na platných zákonech České republiky. Musíte jim dát naprosto striktní pravidla, úzkou cestu, z které nemůžou uhnout, a i tak vám garantuji, že když se to povede, tak česká justice si ještě dlouho najde způsob, jak tyto pozitivní změny sabotovat, blokovat. Předběžnými opatřeními, návrhy o zákazu styku a podobně. Justice se sama nezmění. Její soudcovská samospráva je na nic. Situaci nás může změnit zákon. Chtěl bych poděkovat panu poslanci Skokanovi, i jehož ano bylo pod touto pozitivní Staňkovou novelou. Věřím, že i v tomto volebním období ještě Poslanecká sněmovna se píše svůj reparát a pokusí se změnit trestní stav zákona o rodině a nastolit taková pravidla, aby ani české soudy z nich nemohly uhnout a střídavá péče se stala bohatším institutem rozhodového uspořádání poměru rodičů s dětmi, než je doposud. Je otřesné, jaké škody tento stav způsobuje. Já si je netroufám vyčíslit, ale jsou materiální, psychologické, na společnost jsou ohromné. Byl bych rád, beru toto setkání jako další kamínek, který nás může posunout na dlouhé cestě kupředu. Byl jsem informován, že podobných setkání bylo v minulosti už doposud mnoho. Beru za to, že ta Staňková novela je určitým vyústěním dosavadních vztah. Nicméně byl bych rád, kdyby tyto problémy, o kterých dneska se tady bavíme, jsme nemuseli řešit za 10-15 let se svými vlastními dětmi v jejich partnerských vztazích, aby až my se dostaneme do pozice prarodičů, abychom měli aspoň zajištěn kontakt se svými vnoučaty a nemuseli jsme toto řešit. Děkuji vám.